Předávání dárkových šeků předcházelo zhodnocení loňského i ohlednutí za předchozími ročníky. Grantový program Společně za úsměv spatřil světlo světa před více jak 20 lety. Na začátku byla myšlenka podporovat neziskové organizace v regionu jednotlivými částkami dle projektů, které přihlásí. A později od roku 2013 jsme přidali i veřejnou sbírku. Cílem projektu byla snaha rozšířit povědomí o činnosti regionálních neziskových organizací. Jsme rádi vlastně, že něco takového v našem kraji existuje, že se můžeme zúčastnit. A vlastně je to jedna forma ze zviditelnění neziskových organizací jako takových. Chceme velice poděkovat za to, že i my jsme se mohli zúčastnit téhleté aktivity a peníze použijeme na například na koupi kompenzačních pomůcek. Sbírka probíhá vždy v závěru roku zhruba od října do prosince. Veřejnost se může zapojit na všech našich prodejnách formou příspěvku prostřednictvím takzvaných dárcovských kuponů. V roce 2022 se do sbírky zapojilo 31 neziskových organizací s působností na Orlickou, Stecku, Svitavsku, Rychnovsku a Náchodsku. Příspěvky pocházely od asi 8000 dárců z řad nakupující veřejnosti. Nejvíce lidé podporovali Orlickoustecký Červený kříž, který ve veřejné sbírce získal více jak 52 000 korun. Zaujaly také projekty místního rodinného centra Srdíčko. To lidé podpořili částkou skoro 39 000. Společně jsme získali 437 tisíc korun, z čehož 200 tisíc korun tvoří právě grantový program Konzumu a zbytek je vlastně výběr od našich spoluobčanů a našich zákazníků. Také další neziskovky už mají jasno, jak s penězi naloží. Třeba v domově pod hradem Žampach peníze už dříve posloužily na nákup výtvarných potřeb pro děti. Ta částka, která se vybrala pro naši organizaci, nás skutečně jako překvapila, že je to krásná částka, více než 7 tisíc. Samozřejmě použijeme ve prospěch festivalu, který pořádáme ve prospěch Hudby pomáhá. Je tam spoustu věcí, které z nich potřebujeme hradit. Tahle částka konkrétně padne na ozvučení a osvětlení těch koncertů jako takových. My jsme v loňském roce začali spolupracovat ještě s dalšíma organizacemi na rozjezd potravinové banky ve městě v Ústí nad Orlicí, takže ty peníze půjdou na vybavení. My jsme chtěli letos připravit zahradu rodinného centra, aby víc sloužila veřejnosti, aby tam byly lepší lavičky, aby tam bylo místo na posezení u grilu. Z reakcí zástupců jednotlivých neziskových organizací vyplývá, že tato forma pomoci přináší své ovoce.